Vítejte u nové série ze hry Spintires, jak jste si ji vysloužili. Před fakt děkujeme, že jste se dívali na ty staré videa, no, z té při první série. Autory jsme jenom dva, už jsme tu tři. Petras. Dar. McLaren, co se to jsem já, zdar. A je tu náš fanoušek, Fajtík. Čau, čau. A je ze Slovenska, jak jste si mohli všimnout, a jdeme hrát. Hrem mapu Sopka, což tam psali hodně lidí, že si máme zahrát. Nikdo nedá připraven, že ano? Jo, dobrý. Jo, teďka jsme si dohodli, že se vměníme. Já povezu dřevo na rozdíl od McLarena, který bude obrana vlastně teďka. Nevím, co budeš, vyber si něco. Já budu ten velký s tím. Tak já si dám dlouhý klády, jo. Bude masakr. Jo, a počkej, teď si všichni vypněte motory, já jdu přitočit čas. Vypněte si motory všichni. Jo, počkej, no. Počkej, jak se vypínám, jo, tady. Sem, počkej. Už vyplý motor. Já mám buglí zadní kola. Já se nevidíte, ale já mám zadní kola, úplně v zemi. Je, no, ten nový peč by to měl opravit tohle. No, tak asi ne. Já nepojedu jako první, nebo mám jít první, no. Já už jsem to extovala, okej. Okay. Já vezu velký klády, ale koukni se na mapu, jestli tady je 8, takže trošku životní prostředí, jako, pár se nekumře, ale nevadí. Černý kous. Jako první misie bude odhalit ty černý kruhy, protože ty jsou fakt na nic. A pak půjdem na dřevo přímo cestou a... Já mám problém. No, počkáme. Čišťuju životní prostředí a nejede mi auto. Nemáš na poloruční brzdu? Nemám. Já mám zadní kola bublí v zemi. Čekaj, ti vytáhnu, nevím. Bo fakt ne. Já se spawnul vozíkem a... Počkej, ale nemám zaplý všechny kola. Ty se dělají jak? Počkej, čím byly všechny kola? Kléčko, maječkem se dělají ty věci. Jo. Ooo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 
jsou když mluví pod zemí. To je si v hore. Čum na to, hele, čum. To je pravý kola pod zemí. Jedem. Uměte máš auto, umětá než auto. OMG to je, když traktor je ten. Dej si hore, vlčku. Co mám teď udělat vlastně? Dej si ji nahoru. Rozlišení. Zvednout. Pokročili a zvednout. No. Jo, počkejte. Nákladní vozík akce, to nemám zvednout. Kdyby, jak jsi dělal to nahoru? Nic. Jo, jak to? Že to není zrovna... To je ta dlouhá. Na... Tak já se tam vrátím, zde si tam docouvám. Hej, Petře, ty to máš buglí. Mám, no, ono to ještě... Uměte úplně, ty úplně daleko jako prase. Oooo, to není dobrý pohled. Ono to je úplně v zemi a ten vozík se zlomil. Vy máte jiný... Ty vole! Já se úplně buguju. Oh my god, co to je, jdu pryč. Vidíš to. Sorry, že do někoho nabourám, ale já mám... Zvedni, úplně... musí to zvednout, ty máš tu dlouhou vlečku, ať můžeš zvednout. Nejde, oh my god, ona je úplně zamrdlá v zemi, úplně, nejde na to. Teď mi tady McLaren něco dělá na mém kompu, takže to nejde. Oh my... To není dobrý pohled, ale tak... To už ještě na tom videu to vidíte, tak... Počkej, já si změním vozidlo, já nevím. Počkejte, to je ale jako zásadní brutální chyba. Vem si to, co mám vedle sebe, vem si to, to na dřevo. Já si můžu dát ještě jednou tohle, ne? No, dej, nebo dej, jak se ho změním? Dej F1 a dej na tu, na garáž a dej tom pravým nebo levým, to je jedno. A on se spávneš na tom, no? No, nový. O, ale tady je ten buglej furt, no, nevadí. Počkej, já mám zase jiný auto. Dej si ten dlouhej, to je prdel s ním. Já chci, ale to je jaký? Tenhle?
Akorát teď tě nevidím. Jo. Ne, ty máš právě, to musí vzít toho druhého. Nebo počkej. Vem si ten dlouhý, ten největší, to je nejlepší. No, bez jeřáku. Bez jeřáku. Hlavně, aby to nebylo buglí v zemi. To nejde, to nejde dát. A nic, hej, mě stačí tenhle, dobrý. Okej. Počkej, ještě si na něj dám to tu. Sorry. Až pojď, mi to zatím nic neubralo, ale čekej. Chci zkusit toho dlouhýho, já si tam mám tamto. Přivěz na dlouhé klády. Prosím, ať není bugly v zemi, ať už můžem konečně začít tenhle díl. Ach jo. OMG! Hej, ty tam máš nějak... Oh, mě to táhne úplně... U mě tam máš dvě ty vlečky! Já tam jednu a ona mě táhne dozadu, počkej, odpojit, nechci, odstranit. Ale tak počkej, my si dáme s fajtíkem oba dva krátký, aby nám to došlo, aby jsme měli, když dáme oba dva krátký, tak nám to jakoby dá jako jednu velkou, nebo... Počkej. No, já tak, jsem... No, je dobrá. Neplu. Jo, jdeme. Nechápu. Ne, dej dlouhý, to je lepší. A když se dáme oba dva krátkou, tak... No, no, vlastně tak to pojede, no, když budete mít oba dva krátkou, tak to vyzbyde. Tři, každý bude dávat čtyři. Jak byl ten pohled? Cčko? Ne, Bčko, Cčko. Ne, čím jsi měl ten pohled? Jednotkou, dvojkou. Jo, jedničkou. No. Aha, dobrý. Jeďte první, já vás, no nebo já do první. Okay, nebo... Takže jsme se konečně do... Je, ne, to zase nejede, počkej, Bčko. Víš, že jsme se vyhrávali z posraného bugu. No, to jsem nechtěl říct. No, ale dobře. Prostě jsem to musel nějak... Jeďte doprava. Já nevidím, kam jedu. Nebo doleva, dejte doleva, jeď doleva. Hlídáš mapu? Jo, jeď doleva. Já si od teďka nastavím čas, jo. Do killu. Oh, my si se ne... No, jdem doleva. Ale víte co, pojedem leti za sebou, jo. Jo. Jej, já jdu jako poslední, jo. Jedete? Jo. Oh, to bude s fail. No, tady... Vykouříme to tady všechno. Ale z minulého dílu víte, že já nejsem moc dobrý navigátor. Většinou padám do nějaký rokle. Jinak nevím, jak to uděláme, ale asi ještě můžeme přijmout čtvrtýho hráče, ale nejsem si jako... Jak půjdem chtít, no. To je v pohodě. Když nám napíšete, tak že chcete hrát, tak... Já jsem se zahrabal. Já mám všechna kola vypnutá, tak to mám zapnout. Kvěj. Jo a jo. Dobrý, díky. Čekej, no postřežně, postřežně, no, trochu ještě. Super. Jo, dobrý, natáčíme, takže pohoda. Ovo je tady kázen stromy, čekej. Ale si bůže. To je zase cesta, co jsem to vybral. Chceš vybrat něco lepšího? Jedno poškození, jo. Vy tady není ani cesta, my jedeme nikam. Počkej. Oh, já nevidím dopředu, sorry. Nevidí. No víš, jak je to s tou kamerou, ona je trošku postižená v týhle hře. Jo. Jeď. Já nemůžu. No. Dani, to prava. Já nemůžu, já jsem tady zapasovaný totálně. Bude taky jenom musím ukládat, aby jsme tady... No, jeď ty doprava, já vedu trochu dopředu. Nedá se, no, já mám za sebou strom totiž. Dá se tady troubit? Jak si troubit ne. Jako v koloně? Nedá. No, musíte všichni cehovat, já jsem vybral blbost. Počkejte, já si musím zařadit zpátečku. Nemusíš, Petře, jsi automat. Jo, ty jsi tu. No, já jsem tady, no. Já nevidím, kde mám vozík vůbec naprosto, tak já jsem ho přejel. Jo, přejel. What the fuck, já lítám. To nechci vidět, já se tam radši nebudu. Jeď. Jedu. Počkej, vy jedete ke mně, nebo... Rovně. Ne, už jedete dál, dobrý. Dobrý. Ou. Super. Dobrý, jedeš? A budete se muset asi pro mě vrátit. Takže já jsem přijel asi ten vozík a stojím sem na něm. Počkej. Já pr... Pojď, posun se trochu dopředu. Yeah.
přece, já mám ten vozík Google ve stromu, proto nemůžu jet. On je, pojď se podívat, dělej, čím na to. To asi nevyjede, vím tak. On je Google ve stromu, no jedině, že bychom ten strom... Ježiši, já si vzal nějaký velký... Jde z doménu, jde do garáže a chci mi pojet sem znova. Já se nevzdám. Jo, počkej. Ty vogo, hele, zrovna jsem řekl, že se nevzdám a vyjel jsem to. Tak jedem. Nedesouvej, jej dopředu. Já nemůžu, já musím to zatáčet doprava. Tohle nezatáčí skoro to auto. Oh, jo. Jde zádu. Proč? Já nemůžu se jej vytočit, to auto se ne... Jestli zase najednu na ten vozík, co mám za sebou a... Počkej, stoj, stoj! Ježíš, jeď dopředu, já to vyjedu. Tady ty malý stromečky snad přejedu. Mě bys mohl otáhnout za pak. No, konečně jsem to. Tak, proč... Jo, já jsem tady. Cože, on už je... What the hell? Ty jsi odjel tak daleko? Jo. Ale jedem jsem... za ním. Dříve. Jirka, jedem za ním, za mnou, ale. Já vjedu, ale to moje auto je nějak velký. Počkej, pojďte za mnou s drevom, poznám zkrátky. A je na palivo. Jo, já jsem tohle pouze už se odhalil jako jedinou celou sám. Jo, hej, on si ale jenom nevzal palivo, ne? To je jedno, tam je benzínka. Asi. Je. On, tak na kopci, že tam musím jít po jednom. To vám ukážu. Jdeš? Tak jak dá se to říct? Já celkem jedu, takže pohoda. No jinak organizační nebo ne, co bych řekl, tak vypadá, že se omlouvám, že jsme dlouho neměli nějaký video nebo tak. Protože jsem měl nějaký problém s počítačem a taky mám v práci celkem to. Vlastně je pracuju, že jo, právě nějak, takže to mě naprd. A teď nevím, kam mám jet. Chodte rovno, furt, to ne je, rovno. Tak jo, tady je strom. Zastavíš, tak já musím couvat. Já nevím, ale mi se neukazují ty body na ten naviják, fakt nevím, ale nějak si mi to neukazují. Nevím proč, ale neukazují si mi ty body na ten naviják. Jo, dáme vodu, dáme ne. Zapadl jsem. Aj. A co tak blbě. Ou, oh, a já nevím, kdyby já nemůžu dát naviják nějak. Já to mám jaký, nějak buglí, já nevidím ty body na ten naviják. Já nevidím tebe, já bych tam jinak to buglí. Až to je mě ten vozí. Přes něj vůbec nic z toho nemůžu vůbec... Já mám naviják vypnout, čekaj, já mám nastavení. Už jsem na kapoty. Jo, ne. Okay. On je nějaký moc rychlej, jo, nejlepší než mě. Tak my jsme taky lami, že jo, takže... Ježiš, já se poškuju sám o sebe o ten vozík. Já prostě nemím, co uvat s tímto vozíkem. Zvládneš to vyjet? Ne, to ani... My se musím otočit, jo. Musím otočit to normálně. Co to bylo za zvuk, blbej. Tohle auto se taky otáče, bych pravdu řekl. Mě na to. Jo, já vím, že tam mám vozík. Prostě to musím. Já bych nedal zapad. Že pak by tady byl jenom, že jo, jenom on a to bylo vaše.
15 zem. To je to. Jo, jo, už. Nakladá. Musím tady potřebovat. Jo, jo, jo. Dobrý, vyjedu. Ne, nevím. Tady. No, jako zde. Jsem tady zapad. Už jsem naložený, počkám vás. Jsem na čekáš. Jo. Dej, přijmi to. No a ty mi vytáhni. Máš dobré, dej Google. No, tahle cesta byla pak hodně naprd, co jsme vybrali. Dej kola rovně, tímto. Tím, že se tomu měl trošku pomoct. No, super. Dobré, odhází to. A jeď hnedka doprava, jak ke mně. Nemůžu, vole, musím tady. Ten bokaděnej vozík mě fakt štve, už jsem se zase kvůli němu zbugnul. Příště nechci vozit. Musím je za tebou. Jaj. Aha, tady to končí. No právě, musíš hnedka vyjet doprava, jak jsem byl já. To udělám tak maximálně tak na vyjákem. Ježiši, teď jsem se tady šprejcnul na štort. Asi... Já na to, že má ping 130, no to 60, tak ho vidím úplně krásně vůbec. Úplně... Já ne. Já jsem taky říkal. Ale asi, jestli mě dostaneš ven, tak to ukončíme. Jo. Jo, přijatelný čas, uděláme další díl. Jo, jo, čekej. Jo. Jdeme na to. A, to je dobré, to je dobrý. To dám. A keď se dobré dám, čekej. Potřebuji tě lepší vidět. Jo, tomu ver. Len, a, to je kopec. Vytáhnu to. No, tak už, to, už vidíš prostě, že teďka nemůžu jít ani nahoru a mám tam ještě strom. Jo, a do. A jsme tu dva. Teraz jsme tu dva já. Já se vytáhnu. Já nevím. Čekej, už to bude. Musím zhasnout světla. Hasni světla. To nejde. Čekej. Já nevím. Já nemám světla. Ok, čekej, já se vytáhnu. Mám tady spadu stejně. Pavle, přijeď sem a budem tady tři, aspoň, no, to je. Okej, okay. Usem. To je dobrá, no jo, to je situace. Já jsem zapadl i s tímhle. A už je ve mně. Hej, what the fuck, mě to uvolnilo. Díky. Jo, můžeš. OMG, on mě uvolnil jenom tím, že do mě naboural. Jo, usem já. Jo, já jdu pryč, odsaď. A pečkej, zap... nevím. Jo. Jo, usem. Lano. Jo, ty jsi mě vysvobodil, ani to ještě není to, ne? Neplánoval jsi sám a sebe vysvobodil. Počkej. Já to oběru zase odsaď, protože tam na nejedu. Takže jo, tenhle díl byl horeský, takový. Počkej, jsi říkal ještě k mechanik. Já tady mám ten... Jo, dobrý, už jsem se objevil. No nic, jedem tady. Tak jo, doufám, že aspoň první díl byl takový o ničem, ale dobré. Taký vysvobozování jenom. Jo, je úplně blbě, tak bys chtěl. A nevím vůbec, kam mám, jak se tam. Takový vysvobozování, no. Jeď. No, já to obědu. Jo, jsem zapadl já na kapotě. Aha, tady se nedá jet. Jo, otoč se. Ne, na druhou stranu. Ne. Čekaj. Jo, já už se dal, to nevytrepu. Já nevidím, jak mám kola. Chceš pomoct? Já zatím jsem nezapadl, ale...
ten vozíkem se absolutně nedá couvat. Ne. Ježíš Maria. Pomoc? Jsem na boku a mám vyplý motor. Jo, jdu. Čekej tam. A... nevím, kde si najdu tím. Tu si. To je jenom takový jako... no, jsem hned vedle tebe, já vidím na tebe, jo. Když jsem projdeš trošku doleva, tak... já jsem se tady snažil otočit, abych to, protože to je to trošku... jo, já si nevím otočit. To jak je? A je... to měl bez mě vidět, když se koukneš dopředu teďka. A... čekej, kde jsi? No, jej takhle, furt, jak máš kola, tak je čovně. Jo, a nejde. A už, no, furt má dát do toho stromu. Čekej, zkusím lano. Ty, ale to je tak, aby se to natočili znova, ty. Ne. Jo, hele, aspoň máme proč to stříhnout, takže... takhle si můžete povinout moje auto ze spodu. Tak asi to ukončíme a uvidíme se u dalšího dílu a uvidíte aspoň, jestli se kouknete, jak to dopadlo, jestli mě tady fajtík ze Slovenska vytáhne můj... já nevím. No, to já taky nevím, ale nevadí. Tak jo, mějte se a uvidíme se u dalšího dílu.